Hlinecké děti se od příštího školního roku budou do mateřské školy Rubešova těšit ještě o něco více. Hlinsko pokračuje v postupném zvelebování všech mateřských i základních škol ve městě a tak se v budově vymění okna a zateplí fasáda. Každý ze tří pavilonů bude po dokončení zářit jinou barvou, a to modrou, zelenou a oranžovou. V minulých dvou letech byly zatepleny základní školy Reslova a Smetanova a nyní došlo i na školy mateřské. Plán na příští léta počítá i se základní školou v ulici Ležáků a školkou budovatelů. I pro letošek dostalo Hlinsko na zateplení dotaci z programu Zelená úsporám. Jak pro Chrudimský deník uvedla hlinecká starostka Magda Křivanová, současné stavební práce si z rozpočtu města vyžádají 9,5 milionu korun. V současné době probíhá výběrové řízení. Hlavní práce se budou dělat o prázdninách. Bude se začínat v červnu a do září by mělo být zateplení hotové, aby už na podzim ovlivňovalo chod školy. Jelikož má už Hlinsko za sebou hotové zateplení dvou škol, lze již nyní pozorovat výsledky. Zateplení se projevuje znatelnou úsporou v rozpočtech škol.